vážení divadelní návštěvníci, dovolte mi, abych vás přivítala při našem dalším dílu Hovory v roušce. Naším dnešním hostem je taneční mistr Martin Čimek. Dobrý den, Martine. Dobrý den. Ahoj, ahoj. Tak Martine, my jsme rádi, že jsi přijal naše pozvání. Já si myslím, že tě nemusíme představovat našim divákům, ale přesto Martin je náš spolupracovník, co se týče především našeho projektu Roztančené divadlo, takže my se můžeme dotknout samozřejmě Roztančeného divadla, ale budeme si povídat i o čase, který teďko trávíš. Takže jak jsi protančil tímto obdobím? No, tak já jsem od půlky března prakticky, kdy byl tedy vyhlášen nějaký nouzový stav a byly přijaté nějaká opatření mimořádná, tak jsem vlastně se uchýlil domů k rodině, do Českého ráje, kde to miluju, kde máme obrovskou zahradu, barák, takže jsem trávil čas s rodinou hodně a vlastně si užíval chvíle spíš tam v přírodě a tak trošku jako izolovaně, abych nemusel být v Praze na bytě zavřený nebo něco takového, takže spíš touto cestou. Mm-hmm. Takže my samozřejmě se stejně jako ty už těšíme do práce a stejně tak jako pro tebe, pro nás tento koronavirový stav znamenal zrušení řady projektů. My jsme společně, to můžeme říct, jsme byli u zrodu projektu Roztančené divadlo, který teda začal v Mladé Boleslavi, ale rozšířil se až do Prahy. Tak můžeš vlastně připomenout, o čem ten projekt je? Tak ten projekt vlastně dneska už je v takové podobě, že je to souboj 8 nebo v Mladé Boleslavi 6 zástupců různých divadel, kteří reprezentují jako herci, herečky, reprezentují různá divadla a jsou v takovém pomyslném tanečním souboji vlastně s ostatními, tedy nebo mezi sebou navzájem a mají vždycky k sobě toho profesionálního tanečníka, tanečnici, se kterými připraví vždycky jeden latinskoamerický a jeden standardní tanec. Ty jsou vylosované. Losuje se to, i když si někdo nemyslí, že to losujeme, tak opravdu losujeme ty tance. A pak je tam společná úvodní choreografie a vlastně celé to je takové postavené na online fázi pro toho diváka a vrcholí to tím živým, exkluzivním finálovým gala večerem, kde tedy diváci přijdou do divadla fyzicky a podívají se na to všechno, co... Tak samozřejmě Boleslaváci už vědí, Boleslaváci velice rádi chodí na tento večer a my jsme moc rádi, že se těší takové oblibě. A mohl bys teda říct, Martine, která divadla do toho v Praze naskočila, ale už vím, že už jste i mimo Prahu. No, my jsme v Praze teď vlastně v tomto roce nedokončili, opět dní jsme nestihli dokončit třetí pražský ročník. Protože to mělo být 15. března, přesně tak, v divadle na Vinohradech, takže bohužel jsme to museli přerušit a vlastně odsunout ten finálový gala večer. Teď vypadá, že máme zářijový náhradní termín, takže budeme rádi, když se to všechno povede a proběhne to a tím ukončíme ten třetí pražský ročník. No a Mladou Boleslav tady už připravujeme dokonce pátý ročník, za což jsme rádi a ten by tady měl být tento podzim, takže už máme připravená divadla. Pražská i mladoboleslavské reprezentanty, protože oproti minulému roku máme právě v Mladé Boleslavi dva zástupce, jednu dámu, jednoho pána. Takže se těšíme. Taky se budeme těšit. A Martine, nějaká kuriozita, která se váže k Roztančenému divadlu? Kuriozita, no tak máme tam těhotné herečky, tančící ředitelku divadla, spoustu dalšího. O tom něco vím, no. Zničená kolena 5 dní před finálem, kdy pak tady propálené kalhoty od fraku, přesně tak. Takže spoustu toho tam je. My vždycky říkáme s Terkou, že každý ten ročník si sebou nese nějakou tu jednu, jak říkáš, kuriozitu, takže... Určitě něco přijde a věříme, že teď to byla ta korona, tak doufáme, že pak už v září se snad během toho finále už nic nestane a v Mladé Boleslavě něco určitě bude. Martine, lidé tě teda znají jako tanečníka, ale prozrať teda něco ze svých ostatních zájmů. Máš čas vůbec na něco jiného? Jo, tak já ještě učím na fakultě, protože jsem ještě studentem doktorského studia na Univerzitě Karlově v Praze a věnuji se vlastně filmu a historii. Takže jste bude doktor tance? Doktor tance, no, doktor historie filmu. A tance. Takže tam teda máme teď online výuku, což já úplně nejsem příznivcem online výuky, ale tak jako je to forma, která teď prostě nějak běží, takže vyučuju online. A pak samozřejmě učím ve firmách, taková pohybová cvičení, to je něco podobného k tanci, bych řekl. A pak ještě učím individuálně, takže to je tak, čemu se nějak věnuju. Rád sportuju, rád čtu. O tom já teda taky něco vím. Je to teda velká dřina ze strany Martina. Ne. Žaneta je velmi poctivý žák. Děkuju.
No a Martine, ty jsi taky velký cestovatel, tak kdyby si prozradil, co jsi na dlouhou dobu naposledy stihnul. Já jsem minulý rok stihnul projet 24 zemí a některý jsem i opakoval některý ty místa a bylo to super, protože minulý rok byl opravdu pro mě jako znamení cestování. Že jsi do zálohy musel. Protože tenhle rok se to trošku utlo a tak myslím si, že... Tak budeš na té chalupě teď v tom českém ráji. Já rád mám i český krásy, takže nevadí si pocestovat po České republice, ale rád si někam zajedu za přáteli, za známými, nebo třeba za rodinou, protože můj brácha žije v Anglii, tak rád se podívám i tam, tak teď ne. Teď bohužel ta situace není k tomu příznivá, ale uvidíme, já věřím, že to všechno prostě je k něčemu dobrý. My jsme zase na druhou stranu, musím říct, já jsem se za prvý trávil čas s rodinou a se svým psem, což jsem hrozně rád, že normálně nemám čas úplně tolik. A teď toho času bylo víc. Další věc, že jsem měl čas vlastně na sebe, na to, abych třeba připravoval, psal disertaci, nebo připravoval nějaké věci doma čet. Já miluji čtení a miluji filmy, protože to i studuju a bohužel teď na to nebylo tolik času, takže teď toho času jakoby je víc. Ale co chci říct i k dobru je to, že třeba jsme fakt připravili nebo udělali spoustu věcí na baráku a na zahradě, což je neskutečná práce, která normálně by se asi táhla mnohem díl právě z nedostatku nebo z důvodu nedostatku času. Takže teď se toho dalo stihnout víc a za to jsem rád, že zase jako něco špatný pro něco dobrý. A Martine, jakou zemi teda máš v Merku, co plánuješ, až budou uvolněné? My jsme se vlastně v půlce ledna vrátili z Kuby, ještě jsme se tam zastavili na chvilinku v Kanadě, tak to bylo fajn, samozřejmě teplo, já miluji tyhle destinace exotické, ale vlastně tak nějak jsme se shodli s pár lidmi, co jsme se o tom bavili, že teď jak je ta karanténa, tak mi vlastně nejvíc chybělo Bali, Indonésie obecně, kam bych asi chtěl možná znova se podívat, jinak plánujeme Filipíny, ale uvidíme, kdy nastane ta správná chvíle. A miluji taky evropský země, takže proč ne? Tak nám bude úplně stačit, když se navrátíš k nám do divadla, abychom se tady mohli společně zatancovat, to určitě. Předpokládám, že tanec je lékem na veškeré tyhle ty bolesti. Tančíš si doma sám? Tančím si doma sám, ne asi tolik, ale já už závodně netančím, takže už asi to není úplně tak, jak by to bývalo jindy. Každopádně byly nějaké online lekce taneční, vím, že jsme natáčeli nějaký... Mně nepřišla pozvánka do školy, teda Martin. Ale jinak my jsme zastánci s partnerkou toho, že prostě ta výuka toho tance v rouškách úplně a online není ono. A bezdotyková. Přesně tak, v rámci tance, který je o muži a ženě, tak úplně jako bez kontaktu. No třeba budete muset vymyslet. Možná Martin je jedinečná příležitost, abys byl první a vymyslel nějaký... Koronatanec. Jo. Už jsem dostával tyhle nabídky, protože opravdu některé ty předpisy nebo ta prevence je samozřejmě potřeba, ale je velmi zábavná, takže jsem už měl nápad na jednu choreografii a la Corona Dance. Nech si opravdu přesně přijdeš do obchodu a oni ustoupí 2 metry, ty odstoupíš, oni přijdou zase. Máš základ dobrého tance. Přesně. Tak Martine, my tady máme klobouk uměleckého šéfa Petra Mikesky. Jsou tam otázky, prosím. Jako všichni tví předchozí hosté, vytáhni si otázku. Věřím v lásku na první pohled. No, tak já jako student filmu a historie, tak tady tyhle filmový kliše, že to je ta láska na první pohled, částečně v to věřím. A částečně ne, já si myslím, že je to velmi individuální, někdo věřím, že se může zamilovat na první pohled, ale třeba pro mě víc funguje to, že se lidi poznávají a i když to tam na první pohled je, tak bych tomu neřekl láska, je to něco, prostě nějaká energie, která ty lidi zbližuje, ale ano, asi prakticky bych odpověděl, že ano, věřím, protože v některých případech věřím, že může existovat láska na první pohled. Tak naším dnešním hostem byl nejenom taneční mistr, Martin Šimek. Martine, my děkujeme za návštěvu. Děkuji a budeme se těšit na podzim. Při tanci v našem divadle. Děkuji. A vám přejeme krásné dny a s vámi se budeme těšit samozřejmě taky na viděnou a naslyšenou. Hezké dny.